Dneska vás vezmu na jedno z nejzvláštnějších míst v Berlíně. Zatím se díváme na mapu, kde přesně jsme. Spandau, kousek od řeky Havel. Na první pohled úplně obyčejná rezidenční čtvrť. Blok mezi ulicemi Wilhelm a Schmidt-Knobelsdorf. Dneska je to prostě napsáno Kaufland. Ale nenechte se mýlit, tohle místo má v historii Berlína tak hlubokou a temnou stopu, že se ji po válce snažili doslova vymazat z povrchu zemského. Jsem u Wilhelmstraße a směřuju přímo k tomu nákupnímu centru. Všimněte si, je tu klid. Lidi jdou z práce, auta projíždějí, nikde žádná cedule, žádný pomník, nic, co by vám křičelo do obličeje, že stojíte na prahu kdysi jednoho z nejpřísněji hlídaných míst planety. Jak se blížím k vjezdu na parkoviště, zkuste si zatím představit ten kontrast. Dnes tu uvidíte sklo, hliník a reklamy na slevy. Ale ještě v 80. letech minulého století byste tady narazili na neprostupnou hradbu. Kolem celého tohoto areálu, co vidíte před sebou, běžela 6 metrů vysoká zeď. A nebyla to ta berlínská zeď, která rozdělovala město. Tohle byla zeď věznice, která byla tak trochu státem ve státě. Tady totiž platila úplně jiná pravidla než ve zbytku Berlína. V době, kdy se východ a západ hádali o každý metr, se tady uvnitř, za těmihle neviditelnými stíny, potkávali ruští vojáci s americkými a britskými. Byla to taková absurdní bublina uprostřed studené války. Už jsem skoro u vchodu. Pořádně se podívejte na ten prostor parkoviště a hlavní budovu Kauflandu. Působí to tady naprosto banálně, vidíte? Ale právě ta banalita je na tom to nejvíce fascinující. Pod těmihle auty, asfaltem a nákupními košíky leží historie, ze které svého času mrazilo celý svět. Tady totiž začíná příběh, který skončil až v roce 1987. Stála tu mezispojenecká věznice Spandau. Nebyla to jen tak ledajaká basa. Bylo to místo, které mělo po válce připomínat triumf nad nacismem, ale nakonec se stalo symbolem absurdity studené války. Představte si, že místo nákupního centra stojí obrovská, temná stavba z červených cihel. Postavili ji už v roce 1876 jako vojenskou věznici. Vypadalo to tu jako středověký hrad, věžičky, vysoké zdi, ostnatý drát. Po norimberských procesech v roce 1947 sem přivezli 7 hlavních nacistických pohlavárů, kteří unikli o práce. Byli to muži jako Rudolf Hess, Albert Speer nebo Karl Dönitz. Jen 7 lidí v objektu, který byl navržen pro stovky vězňů. Vězni si odpykali tresty nebo zemřeli, až to v roce 1966 zbyl jen jeden člověk. Rudolf Hess, vězeň číslo 7. A tady ta historie začíná být opravdu bizarní. Představ si to. Máte obrovský komplex, stovky vojáků v plné polní, kuchaře, lékaře,
dozorce. A to všechno kvůli jednomu starému muži, který tu žil v izolaci dalších 21 let. Rudolf Hess ve 93 letech spáchal ve vězeňské zahradě sebevraždu. Zemřel v pondělí 17. srpna 1987. Než stačil vychladnout popel z jeho těla, se do zdí zakously demoliční čety. Spojenci na nic nečekali. Během pár dní začali vyklízet objekt a demolice se naplno rozjela v září, pár týdnů po jeho smrti. Aby se zabránilo tomu, že si někdo odnese suvenýr, byly přímo do areálu přivezeny obrovské drtičky. Cihly, mříže a vybavení cel se drtily na jemnou drť přímo před očima stráží. Spojenci měli obrovský strach, aby se z věznice nestalo poutní místo neonacistů. Rozhodli se pro radikální krok. Totální vymazání z mapy. Prach naložili na lodě a vysypali ho do Severního moře. Chtěli mít jistotu, že z věznice Spandau nezůstane fyzicky vůbec nic. A tak se dostáváme k tomu, proč tu dnes stojíme před Kauflandem. V roce 1990 tu vyrostlo tohle nákupní centrum. Původně se jmenovalo Britannia Center. Dneska si tu lidé dávají v občerstvení currywurst a většina z nich vůbec netuší, co se pod nimi odehrávalo. Než odejdeme, povím vám ještě pár špeků, které tu historii dokreslují. Vězni měli rozdělené parcely na zahradě. Hitlerův architekt Albert Speer tam byl posedlý zahradničením. Ironií je, že člověk, který projektoval budoucí monumentální stavby Třetí říše, tady roky měřil centimetry záhonů s rajčaty. Dozorci vězně neoslovovali jmény, pouze čísly. Rudolf Hess byl až do své smrti prostě vězeň číslo 7. Traduje se, že vězni přesně věděli, kdo zrovna velí podle toho, jestli dostali k obědu boršť nebo steak. Pro Hesse to byla jediná forma cestování, kterou za 40 let tady zažil. Strach z neonacistů byl obrovský. Po demolici tady Britové dokonce i magnetem vytahovali kovové úlomky z hlíny. To, že tu dnes stojí zrovna supermarket, nebyla náhoda. Potřebovali po věznici místo, kde se bude žít běžným životem, aby se naprosto přerušila jakákoliv aura posvátného místa. Právě ten domek, kde se Hess oběsil, byl zničen jako úplně první věc, okamžitě po ohledání místa činu, aby se z něj nestala relikvie. Zhruba v místě, kde je dnes oddělení uzenin nebo mražených polotovarů, se nacházely samotky. Je to bizarní představa. Tam, kde dneska přemýšlíš, jestli vzít pizzu v akci, strávil jeden z nejmocnějších mužů nacismu desítky let v izolaci. Na jedné straně je to trochu smutné, jak rychle zapomínáme. Ale je to možná vítězství nad temnou historií. Kde se kdysi řešily osudy válečných zločinců a kde hlídkovaly tanky, dneska maminky vybírají čerstvé rohlíky. Historie byla doslova
převálcována každodenností.